V dalším mistrovském utkání první A třídy Jihomoravského fotbalového svazu skupiny B přivítali Bučovice poslední tým tabulky, fotbalový klub Kyjov. Je tam blbě udělaný ten kap. Začátek utkání byl vyrovnaný. Postupně však domácí získávali převahu a to vyústilo v první branku Bučovic, když se ve 35. minutě trefil Jan Rusňák. Stačila však chvilková nepozornost a přišlo vyrovnání kyjovským Matějem Hinčicou. Nechybělo mnoho a hosté mohli dokonce vést, domácí však měli štěstí a tak první půle skončila smírně 1-1. Dej mu to tam! Nedávej mu to! Druhou půli začali domácí aktivně, kombinačně a s výměnou brankáře. Navíc již ve 49. minutě skóroval Tomáš Florian a obrátil výsledek ve prospěch Bučovic. Domácí nepolevili a v 52. minutě zvýšil na 3-1 Michal Handlíř. Domácí sice měli převahu, ale nevyhnuli se komplikacím. Dvakrát musel zasahovat před soupeřem domácí brankář Josef Buriánek. Ten svými zákroky udržel čisté konto a od této chvíle již trávník patřil domácímu týmu a jeho šancím. Zvýšení počtu branek ve prospěch Bučovic však přišlo až v 85. minutě, kdy trefil do černého Ondřej Diviš. Bučovičti mohli přidat i další branky, chyběla však přesnost. Konečný stav se tak po 90 minutách zastavil na skóre 4-1 pro domácí.